Takže čus lidi! Takže čus lidi, já vás vítám v dalším videu, jsem to s El Nano Gamerem, pozdrav. Čus. Tady tohleto pod popisu videa bude link na jeho video, my to natáčíme oba dva, takže se vám to musí líbit. No super. A budeme mít v popisku videa Skype, pak tam bude můj kanál a jeho kanál. Počkat. A to je jedno. Takže. Takže tak. A tak můžem? No já už hraju. OK. A kde seš? Ale vůbec nevím, kde jsem, kámo. Když to chceš vědět, tak vůbec nevím. Jsem e-mail. Hej, on je rozbitý ten portál. Jaký portál? No, abych se dostal do lobby. Tak napiš lomeno. Já vím. My budeme hrát to, ne? My budeme hrát Skyward, ne? No, teď jo? No tak proč se chceš odpojit? Já vím. Kde seš? Já jsem na Skywarsu. No však já žiju. A hraju. Tak spadni. Ne, počkej, to je jenom 3 hráči, to je za chvilku. Hej, já když jsem dal lomítko skore, tak mám úkon novon kompan time help for help. Co to je? No to je jedno. To je jedno, to potom vyřešíme, ale už jsem uprostřed. OK. Oh. Jo, a nepište nám pořád, aby jsme s váma točili, jo? Já my s váma skočit nebudeme moc. Třeba? Jenom občas. Jenom když nás pěkně třeba poprosíte, tak... Mi ty... A třeba nám posílejte nějaký návrhy, jaký bychom měli zlepšit a tak, že jo? Nebo co? Nebo víte co? Na Skype, pokud si nás teda přidáte, tak nám pište, co jakou hru byste chtěli, aby jsem natáčel. A já skočil. Já skočil. Já jsem noob, kámo. Jo, a jestli vás teď mám skore, tak lomeno server skore a mám 136. Ty vůbec, já tak vůbec cítnu. Takže tak. A počkejte, jenom chvilku, já něco napíšu. Středně to zatím. A jak? Máš pravo nahoře, tam máš pauza. Jo. Takže uděláme menší střih. Takže jsem tu zpět. Menší střih. Takže jsme tu oba dva zpět už. Takže... Jo, čus tady. Tady je El Nano Gamer. Jak jsi tam vyskákal, ty zmetku? Tam mě nebáte. Můžete. Sakra, ona se to nedostane. Neumíte skákat, pro boha. Bacha, jako děj se na pro. Sakra. Jdem, pojď. Kurně, já to tam skočil. Já tam skočím první. Musím tam prostě skočit. Takže tak. Haha, tak pojď. Sakra. Já spadnu. Čekej. A byl bych rád i za jeden odběr. Já mám 13 odběratelů. Tak 3, 2, 1, juhu. Já bych byl rád za 20 odběratelů. To jo, každý. To asi jo, no. Tamhle jsem, za tebou. Jo, tohle natáčíme po druhé.
Protože to první se nepovedlo a bylo to takový na nic, no. Já jsem to poschcel. My jsme to pokakali, no. Veď, Ano, my jsme udělali kaky. je to vpíp. Ale tady se nemluvíš prostě. Já vím, proto říkám vpíp. Píp. Já mám 22 šípů, to by šlo, ne? Hej, víš, co jsem udělal, kámoši, my jsme byli poslední a říkali jsme, že si dáme boj. Jo, pojď tady, já tady mám hodně dobré věci. Ne, a říkali jsme, že si dáme jenom tak boj, ne? Kámo. Tak jsme si dávali boj. Hej, budem spolu proti jim a potom... Chci vidět, jak jsem ho zabil? Ne. On na mě skočil, on měl diamant a já jsem měl železný meč. A on chtěl na mě skočit ze zora a já jsem pod něj hodil lávu a pak jsem ho železným mečem dorazil. Se má. Ty kámo, ale víš, že se to dalo přeskákat ty TNTčka? Cože? Ty TNTčka by se dalo přeskákat. Mám to přeskákat? Aby byla sranda? Ne, z ničeho. OK, ničím. Wow, Ty vole. takže ničím. Hej, pojď ke mně. Však já je ničím. Tak pojď ke mně, budem spolu. Jo, jeden je v prostředku. Budu na něj mířit lukem, mám 22 šípů. OK. Jo, a pojď tady, mám tady železný meč pro tebe, někde v čestce. V čestce máš... Hej, on má diamant, Brnko. Hej, v čestce... Já vím, on si vzal heavyho, nebo co to je za to, za kit. What? Já mám ender perly. Hej, víš Hej, co? pomoc! Hej, pál do něj. A já... On mě zabil. Tak to si dovolil moc. Tak já ho zabil za to. Takže už natáčíme 7 minut, takže... Ty vogo, ne, za mnou si proto ten zbíja brnění. Jo, a kdo chce, tak dáme do popisku videa, kde si můžete stáhnout Bandicamp. Veď? A nebo já udělám rovnou to, já udělám možná rovnou i video. Jak No. nainstalovat Bandicamp. Jak nainstalovat a nastavit Bandicamp. Ano. Tak pojďme si asi poslední hru zřejmě. Jo, a ne, ještě něco, tady to je nová série. Ty kráso! Jsi na mě nepotkal? Jsme spolu? Jo, jsi tady. Yes. A kde seš? Já jsem viděl, jak Eleanor se připojil do hry. Jsem tu. Jo. Já jsem tam dole a tam má takový jakoby hraňaný. Kámo, já nevím. Jo, 12 šípů. Yes. Mám docela dost dobré věci, kámo. Já 12 šípů, to by šlo. Já mám 4 šípy, to by šlo. Tady je jenom jedna truhla. Nejspíš ano. Škoda. Hej, tady nikdo není, tady jsme jenom asi my dva. Ne, ještě jeden nějaký vetělus. Taky do tebe ty pálí? Mluvám se. Ty vole. Ty zabil? Ne, mě teďka někdo volal a mě se to seklo. Takže já už to video ukončím trochu dřív než Elmanor, on to chvilku později. Ne, tak jo. Tak čus a mějte se. Čau. Dejte lajky, odběry, komenty A a tak dále. takže zdarec.